Začni své vlastní módní podnikání s dropshippingem bez nákladů. Krok za krokem, snadno a přehledně. Nejprve sjeďte dolů a klikněte na otevřít bezplatný účet Shopify. Zadejte svou e-mailovou adresu a vyberte začít zdarma. Dále zadejte heslo a klikněte na vytvořit účet Shopify. V tomto kroku vás Shopify požádá o platební kartu. Můžete ji přidat a pokračovat s plánem za $1 měsíčně po zkušební době, nebo klikněte na přeskočit a pokračujte dál. Poté zvolte přeskočit přizpůsobené nastavení. To je vše. Máte hotovo. Stačí jít do své e-mailové schránky a potvrdit svůj účet Shopify, abyste mohli začít. Nejprve sjeďte dolů a klikněte na instalovat Trendsy Fashion Dropshipping. Zadejte svou e-mailovou adresu a klikněte na zaregistrovat se zdarma. Skopírujte ověřovací kód, který vám byl zaslán na e-mail a vložte jej do Trendsy. Poté zadejte své jméno, vytvořte heslo, zadejte své telefonní číslo a stiskněte pokračovat. Pak odpovězte na několik rychlých otázek, abyste proces dokončili. Jakmile jste ve svém účtu, klikněte na tarif předplatného. S bezplatným účtem budete moci nahrát až 500 produktů. Budete mít také přístup k více než 40 000 nejprodávanějším položkám, možnost objednat si vzorky produktů, přístup k možnostem vlastního brandingu, neomezené zpracování objednávek a zákaznickou podporu 24/7. Abyste mohli dropshipovat po celém světě, nastavte tip na dropship a možnost odesílání na zahraničí. V tuto chvíli je k dispozici více než 44 000 produktů, ze kterých si můžete vybrat. Nyní si nastavíme maloobchodní ceny, přejděte do svého účtu a klikněte na cenová pravidla. Upravte prodejní cenu na 4násobek nákupní ceny. To zajistí dostatečný zisk na pokrytí nákladů a měsíčních výdajů na reklamu. Nastavte srovnávací cenu na 8násobek nákupní ceny. Jakmile to bude hotové, klikněte na uložit. Nyní se podívejme na země, do kterých můžete zasílat zboží. Existuje více než 40 podporovaných destinací, včetně Austrálie, Kanady, Francie, Německa, Itálie, Japonska, Lucemburska, Nizozemska, Nového Zélandu, Portugalska, Saúdské Arábie, Singapuru, Španělska, Švédska, Spojených arabských emirátů, Spojeného království a Spojených států. Nezapomeňte si zkontrolovat stránku se všemi destinacemi pro doručení, včetně sazeb a dodacích lhůt. Dále si prohlédněte kategorie produktů. Mezi nejoblíbenější patří dámské, pánské výprodej, boty, klobouky a také pásky, dětské zboží a tašky. Než přidáte produkty, vytvořte kolekce, aby byl váš obchod přehledný. Přejděte do sekce kolekce produktů a přidejte nové kolekce kliknutím na Go. Výprodej. Dámské, pánské, dětské klobouky, pásky, plavky, boty a tašky. Nyní přidejme nějaké produkty. Začněte s kategorií výprodej a seřaďte produkty podle ceny od nejnižší po nejvyšší. Vyberte produkt za dobrou cenu. Například tento má náklady na dropshipping pouze $5, zatímco doporučená maloobchodní cena je $18. Přidejte ho do svého obchodu. Chcete-li propojit Trendsy se svým obchodem na Shopify, vyberte Shopify a poté klikněte na Připojit k obchodu Shopify. Otevřete stránku aplikace a klikněte na Instalovat. Váš obchod Shopify je nyní úspěšně propojen s Trendsy. Vraťte se do seznamu produktů a přidejte první přidáním do obchodu. Pokračujte v přidávání produktů, opět začněte kategorii výprodej a řaďte podle ceny od nejnižší po nejvyšší. Vždy si pečlivě zkontrolujte jak cenu za dropshipping, tak prodejní cenu, abyste měli dostatečnou marži pro zisk. Nezapomeňte přiřadit každý importovaný produkt do správné kolekce ve svém obchodě na Shopify.
Jakmile dokončíte přidávání produktů, objeví se v Shopify v sekci Produkty. Zde už nemusíte dělat nic navíc, protože všechny fotografie, popisy, ceny i skladové zásoby jsou již importovány. Díky integraci Trendsy se Shopify zůstane váš obchod automaticky synchronizovaný. To znamená, že nemusíte ručně aktualizovat skladové zásoby, ceny, popisy, varianty ani objednávky. Nyní si nastavíme menu pro vaši výlohu na základě kolekcí, které jste vytvořili. Vytvořte nové menu, pojmenujte ho a poté přidejte všechny kolekce, které chcete návštěvníkům zobrazit, buď jako samostatné kategorie nebo jako rozbalovací nabídky. Dále otevřete sekci Trhy a vytvořte nový trh, který bude zahrnovat všechny země, do kterých plánujete zasílat zboží. Trhu dejte název a přidejte země podporované Trendsy pro zahraniční dropshipping. Mezi tyto země patří Austrálie, Rakousko, Belgie, Brazílie, Bulharsko, Kanada, Chorvatsko, Kypr, Česká republika, Dánsko, Estonsko, Finsko, Francie, Německo, Řecko, Maďarsko, Irsko, Itálie, Japonsko, Lotyšsko, Litva, Lucembursko, Malta, Mexiko, Maroko, Nizozemsko, Nový Zéland, Nigérie, Pákistán, Polsko, Portugalsko, Rumunsko, Saudská Arábie, Singapur, Slovensko, Slovinsko, Španělsko, Švédsko, Spojené arabské emiráty, Spojené království a Spojené státy americké. Po uložení přejděte na obecné sazby dopravy. Klikněte na Přidat sazby vedle aplikace Trendsy. Pojmenujte svou přepravní zónu, zahrňte všechny země, které jste přidali jako trhy a nastavte jednotnou sazbu $5,99. To by mělo pokrýt většinu objednávek. U těch několika, které stojí za dopravu více, budete mít stále dostatečnou marži, protože jsme nastavili multiplikátor cen podle Forexu. Chcete-li nabídnout dopravu zdarma při určité hodnotě košíku, klikněte znovu na Přidat sazbu, zvolte podmíněné ceny a nastavte svá pravidla. Doprava zdarma je obecně skvělý způsob, jak přilákat nové zákazníky. Nyní pojďme aktivovat platby. Přejděte do nastavení platby a povolte Shopify Payments. Postupujte podle kroků, abyste zajistili, že můžete přijímat platby od zákazníků. V nastavení pokladny nastavte, aby byly jak celé jméno zákazníka, jméno i příjmení, tak telefonní číslo povinnými poli. Telefonní číslo je obzvlášť důležité pro účely doručení. Nakonec váš obchod dostupný v různých jazycích. Přejděte, vyhledejte G-Translate, nainstalujte aplikaci a zaškrtněte jazyky, které chcete podporovat. Mezi běžné patří arabština, bulharština, čínština, čeština, dánština, nizozemština, angličtina, estonština, finština, francouzština, němčina, řečtina, maďarština, italština, japonština, lotyština, litevština, malština, polština, portugalština, rumunština, slovenština, slovinština, španělština, švédština, urština, malajština a tamilština. Povolte automatické přepínání podle jazyka prohlížeče, aby návštěvníci viděli obchod ve svém jazyce. Nastavte překlad z angličtiny, protože všechny popisy produktů z Trendsy jsou v angličtině. Klikněte na Uložit změny a váš obchod je připraven pokračovat dál. Sjeďte dolů ke kroku 3 a klikněte na Vygenerovat zdarma personalizované téma. Dále použijte AI blok v Shopify k okamžitému vytvoření vašeho módního tématu. Jednoduše napište krátký popis do vstupního pole a poté klikněte na Generovat témata. Jakmile se témata zobrazí, prohlédněte si své možnosti a publikujte to, které odpovídá vašemu stylu. Nyní si ho pojďme přizpůsobit. Klikněte na horní banner a aktualizujte text, například Doprava zdarma při objednávce nad $100. Poté otevřete menu a nahraďte ho tím, které jsme vytvořili v předchozím kroku. Nakonec pojďme vytvořit značku vašeho obchodu. Přejděte do nastavení, detaily obchodu, nahrajte své vlastní logo nebo nahraďte název obchodu svou značkou a klikněte na Uložit. To je vše.
Jste připraveni začít prodávat?